zdravím u novýho farvlogu na kanále Špiňar24HD. Jelikož mám přezdívku Savka už několik pár desítek let, takže se budu taky nazývat i nadále. Tohle, co to meleš, ty vole? Řekl jsem si, že jsem jediný z těch tří, který nenatočil něco takového jako farvlog. Tak to tady máte, no. Je to tak. Bohužel už i na mě zbyla řada. Už mi Milan dal důvěru a dal mi GoPro, abych jim něco natočil taky odsaď. Nic, já momentálně jsem dostal důvěru tohohle krasavce Fendt 926, starou poctivou kovadlinu. Sice je to takový trošku hlučnější tady, ale snad mě uslyšíte úplně bez problémů. Za sebou mám Opal Agri, Saturn, Uran, Neptun, Pluto, já nevím, co to je za planetu, ale prácu to dělá pěknou, takže tak. Jelikož teď strháváme s Tomášem neboli Zetorákem voračku v 11:15 večer, aby bylo včas zase to bez jakýkoliv problémů, když hlásí samý déšť, tak ať už je toto pokoj. Tomáš jezdí s 8230, abych to zase neskomolil jako vždycky. A kompaktor má značky Farmet. Jak jsem říkal, strháváme voračku, pak pojedeme ještě jednou druhou kosu. A pak už to konečně zase je, pak už se nebude trncat. Jelikož Tomáš s tím Farmetem na ty voračky je mnohem lepší. Tohle to dělá takový jemnější crosskillama zpracování, ten už je takovej, že už roplepává, že už jako i v důchodu, takže musí jezdit na voračkách většinou, protože se mu to nezalepí jako tenhle ten. Tohle když se zalepí, tak si můžete vzít týden dovolenou, abyste to vydloubali. A jelikož je takhle pákovej, nebo jak to říct, spolonesenej, tak to nikdy ani neproženete na souhradě, abyste to oklepali, to tam pak můžete rovnou vypsáhnout. A takže jako tak se věci mají, jelikož se ještě vyjádřím k natáčení na Špiňar Farm, co se týče Farming Simulator 2022, tak nezoufejte, myslím si, že s Koubičem a s Milanem zase něco hezkýho vymyslíme na tu zimu, ať si tu zimu uděláme hezčí. A máte na co koukat, určitě nějaký live streamy nebo já nevím, hromadu videí a takový. Za náma, když tak pokračuje v setí Case Optum, ale jestli to je typogo třístovka s Amazonkou Cirrus. A teď nechci momentálně vypadnout z typogo, takže jsem si vzal nit. Aby ne to. Pak zase jedem. Na souvratí mi bylo doporučeno to trochu přizdvihnout. Mi pak obsluha tohoto traktoru nedala za uši. To by bylo velice, velice nemilé. Jezdíme ve dvou, musíme, aby se stíhalo, zbývá posledních, já nevím, to jsem to tak počítal, 150, 180 hektarů ráno, takže to už nějakých 140, ten denní výkon sečky je, já nevím, 50 hektarů, když se dobře jede. Ale jelikož jsme se dneska trošku hecli, tak jedeme to, co jedeme, no. Já se teda k řízení traktoru dostanu opravdu jenom ojediněle. Je to jako svátek, pokud nevypadnu. Vypadni! A pak už svý práce mám zase dost. Já takhle chodím s kolegou vypomáhat,
taky porazili. Takže tak připravujeme pod pšenicu, pod ruda Dáša. Ruská Váša, není česká Dáša. Bohužel Dáša, to už je taky stará jak Metuzalem. Musíme to pořádně strhnout, jelikož jsem teď zažraný do zrcátek, abych zase nedělal nějakou prasečinu, což už asi prasečinu dělám. Ani bych nepoznal, jestli je 11:15 v noci nebo ve dne, protože to svítí ledkovejma jak tenhle ten Fendt, tak tamhle John Deere. Ale ten má takový vypalovačky, že když se tam podívám, tak v hodinu nic nevidím. Takže se tam radši nedívám. Nějak jsem si tohleto mluvení nebo to nepřipravoval, protože na to není nějak momentálně čas. Časový pres, aby se to konečně doselo. Nebo konečně od toho pokoj. Ale myslím si, že 2 dny a bude hotovo. Jinak nevím, určitě do komentářů pište, co by vás zajímalo. Já si myslím, že když jsem dával nějaký video na TikTok, nějaký komentář, na který se do teďka neodpověděl, to je úplně normální. Ale že tenhle Fendt má modrý podsvícení budíku, no. Já si myslím, že měl taky modrý podsvícení budíku, ale on to nějak zoranžověl. Když jsem s tím jezdil, no, tak co se já dělal, to si zase můj špatně. Myslím si, že tenhle kompaktor dělá pěknou práci. Ale když někde to sedne si, tak si to jako sedne. No pak můžete volat helikoptéru, aby to vytáhli. Tamhle ten těma křídlama i to mokro trochu roztahá, ale tady, když uvidí mokro, tak si tam rovnou v tele. No můžete pak jenom přikrýt. Myslím si, že tohle video bude jenom takový kratší, protože já nejsem zvyklý takhle si tady povídat sám v kabině. Jak kdybych si tady povídal, já nevím, tadyhle se sušenkou, protože to je jako, teď mě určitě nic nenapadá, ale potom vypnu kameru a bude to všechno úplně jinak. Já už mě stačím, ta skází paru zoberem. Ale myslím si, že úplně. Říkal jsem si, že jak se z těch třech, že Koubič už taky dělal video ze setí, Milan teď dělá průběžně videa. A jelikož teda říkám, z těch tří jsem jedinej, který nic neudělal, z auta asi dělat záběry, to je asi trošku na palícuji. Takže si myslím, že to je tohleto lepší alternativa. Nevím, jaký na to budou ohlasy, jedu s tím po třetí, po čtvrtý v životě. Takže učenej z nebe nespad. Ale snažím se, chápete, jako jo. Ale teď momentálně zase nechci vypadnout přes tu souvrnáč. Ano, to je jak na vodní vlně. Líbí se mi tady to zpracování těch Fendů, že si tady jenom hrajete s joystickama, ty vole, jak na farmingu. Pak se, když takhle chcete jít, tak to dáte doprava a jdete. Teda pokud nevypadnu teda. Snažíme se nějak neporazit mezi sebou. Občas to takhle nevíde, vyjde, ale stromečku ty zůstaň. Jo, dobrý. Tam má intim, co svítí mu to tam zeleně. Teď zase tady je taky trošku vlčej, takže bych to nerad zalepil, ale nerad i vypad. Dá úplně všechno. No, pojezdová rychlost takhle do kopečka 8-9 km, tak si můžete jít dát vařit kávu. Momentálně kávu nemám, tak si kávu nedám. Ale
ale až si dostaneme na ten horizont, tak si myslím, že to bude mnohem, mnohem lepší. Určitě, jak říkám, do komentářů dejte vědět, jestli se vám to aspoň trochu líbí. Protože mluvení do mikrofonu, počítače doma je něco úplně jiného, než si tady povídat, jsem říkal, sám se sebou. Vysílačka tady bohužel není. Ale je to tak, no. By mi do toho furt ale někdo žvatlal, takže radši si to budu povídat sám se sebou. Musím se podívat jenom, kolik je to minut, aby to by mi Milan zas nedal za uši. Já si myslím, že jsem toho žvatlal už dost. Takže se mějte fanfárově, nebo jak to říkají, nebo já nevím, moji, prostě se mějte krásně, skválejte básně, to taky někdo říká, ale já už vůbec nevím kdo. A myslím si, že, jak říkám, dejte do komentářů, vědět, jestli se vám tohle líbilo. A kdybych náhodou měl třeba ještě tu možnost něco natočit, tak tam určitě dejte vědět, jestli mám něco natočit, nebo radši s ním běž pryč a už netoč, to je si myslím, že možná rozumnější. Ale určitě tam ten komentář nechte, dejte si ten zvoneček asi, aby to fungovalo. Like nebo dislike, to už je na vás, to už je ve vaší režii, takže se mějte a takhle nebo takhle, já nevím, zdar. Počkej, ať jedním jebem to smázneš zase, bacha, na to, bacha, ať to nesmázneš, vole. Tyba, tam musíme už odstartovat ty stránky, zase budou psát všichni, vole, že na to mrdáme, vole, no. Že je to cinklý. No tak na to. Máš, vole. Hele, tyba, je to tam. Ty vole, ty jsi eskamotér, vole. Ty píčo, ale. Ty jsi to udělal. Hodíme, trém, počkej, nech to, vole. Ty vole, to je dobrý, tak pojď ještě jednou jebnu. No, je to v piči.